ahoj. Prosím ještě jednou velký potlesk pro Martina, je to fakt dobrý moderátor. Co říkáte zatím na večer? Líbí se vám Martin? To dobrý všechno, super. Martin je můj moc dobrý kamarád, upřímně. A zajímavý na Martinovi je, že on vlastně, když poprvé od svého doktora slyšel slovo cukrovka, tak si myslel, že je to koprovka s cukrem. Dobře, pustej. Já bych se upřímně vůbec nedivil, kdyby se mi zjevil Bůh a byl jako, ty máš všechno. Ty máš úplně vše, ty jsi vyhrál tu loterii. Na druhé straně planety je právě teď Rašíd, co má k večeři jenom misku rýže. Ten by měl vyhrát. A já jsem jako, a vyhraje? A on, ne. Rozhodně ne. Punchline. Mimochodem, teď mi tak dochází, ta loterie, to je takový hazard, ne? Trošku, jakože desatero je proti hazardu. Není? Jako to vlastně není moc křesťanský, ne? A on jako, ne, proti hazardu, co seš buzna? A já, jo, to je křesťanský. Chápu. Tak křesťan vám vždycky řekne, ano, ale to je všechno součást božího plánu. Každopádně je dost divný, že vám to říká Bůh. On byl jako, jo, to je všechno můj plán. To je všechno můj plán je fakt boží. Než stvořit vesmír, pak 60 000 dětí s leukémií. Nejsme ani v polovině mýho plánu. Ještě si počkej. Se mi zjeví zase Bůh jako čau. Hele, dobrý barák, to je mramor tohle? Jo, bože, to je mramor. A on, dobrý. Co to je za obraz? A já jsem jako, to je poslední večeře. A on jako, to neznám. Ale vypadá to docela hezky. A víš, kdo měl včera poslední večeři? Raší, tohle.